Hoří! Co je to kadmium? Prvek. Prvok. Je to z něho kadidlo. Protože jsi úplně blbá. Na modralíkov. Mami, už jsem ti říkala, že Ivanin tatínek měl kýlu. Tenhle týden. Čím to, že ten špenát byl dneska takovej tmavej? No, po každý je jiný. Morávek. Otík Morávek dneska zase usnul. Jste parta teda. Já už si tady někdy připadám jako blázinci. A čeho to světa? To nemáš blbě. Tajenka z minulé soboty, ale musel jsem přece zůstat v sedle. Šestá nebo sedmá? Tohle je sedmá. Jde po tobě, nespustí z tebe oči. Aspoň má změnu, že jo? Ale stejně miluje pořád jenom tebe. Jdi ty, brepto. Dáš si taky? Zelenou. Poslední. Na zdraví. Hele, hostido. Dobrý den. Dobrý den. Jsem mohl zabít, člověče. No, vidíte. Musíte sypat ty schody. Sakra. Nazdar. Nazdar, Toničko. Budete mít kunčovta. Říkal mi to ten. Já si jen nespoň, to je jedno. Harčo, za moment. Jdeš do školy? Nejdu, Kelbli je nemocný, není přednáška. Zase. Harčo, už jdu. Pojďte dovnitř, ať to není slyšet. Musela jsem nalejt Vondruškovi. No jo, ten bez toho ruma nevydrží. Kupte mě na zítra pár kotlet, mě se nechce na nákup. Mm-hmm. Nesrat je to. Prý nám se mi chtějí někoho nastěhovat. Koho? No koho? Někoho ze stavby. No nazdar. Proč jsem furt tak otahanej, holka? Piješ moc piva. Prosím tě. Nemůžou přece chtít, aby se o někoho starala. Prý mi za to něco přidaj. To ti tak bude stát za to. Co pak nemají vlastní ubytovnu? Asi nemá, já nevím. Ne. Zasni. Tak dobrou. Že můžeš takhle kouřit po ránu. Hmm.
dělej. Ježiš, jsi blbá. Co je? Ale to v tom kruku nepřešlo, mami. No, abys neumřela. Chytrej, promiň. Až po tobě. Tak proč jsi nezůstala ležet v posteli? No, protože se stůně vždycky tady. Máš tam svoje kafe. To jsi je ty nebo táta? No já. Budeš něco k jídlu? No já s jenkorkem absolutně ne. Ježiš. Zahrání. Ježi, nepušte mi tady, když jsem nemocná. Tady se vždycky kouřilo. Jo. Jsi blbec. Bože, ty jsi blbec. Sobec. Už jdu. Nepospíchejte. Já se neuvědomil, že tu nemůžete být tak brzo. No jo, on jel kváče jako s hnojem. Dobrý den, pojďte dál. Tak já vám vedu toho hosta, jak jsem vzkázal. Pan Jasiček. Musel by jezdit daleko a na ubikaci už nebylo místo. Kafoňová. Jasiček. Vojčech. Moc mě těší. Taky mě těší. Pan Jasiček je Polák, ale mluví česky. Moc starostí vám nenadělá. No to, jestli to bude stačit. To mě bude hodně stačit. A je to zařízený. Jo. Nečekala jsem vás tak brzy. Ještě to dám do pořádku. Vy nemáte žádný kufry? Mám dole v automobilu. Tady, pane, klíč. Děkuji. Ale no tak. Budete muset chodit přes moji halu. Ale já si zvyknu. To je paní Hortová, bydlí tady. Velice mě těší. Budete muset dávat pozor, abyste nezakop. Je tady spousta haraburdi, ale nemám to kam dát. Dům u kostela mě vzali, no a tak jsem tady. Dojdu si dolů pro bagáž. Ano. Pak se jistě uvidíme. Ano. Pěkný chlap. Takovej Polák, když se povede. Voda a záchody jsou bohužel dole. Ivana má strašně pěknou košili z Polska. Tam je prej všechno, jako desky a šminky. Posloucháš mě? Jo. Tak mu napíšeš seznam a on to doveze. Tak mohla. No, celý žavej. Ahoj. Čau. To je dobrý. Ale mami, jak často jezdí domů? Ten Polák. Já nevím. Musíš sem chodit v botech. Ne. A vypadá cize. Jak cize? No, jako, jestli je na něm vidět, že není z Čechy. No, chodí v kroji. Ježiši, ty jsi tak chytrej. Jak je ti? No, už je mi. A teplotu nemá. No, ale je mi, jako kdybych tě měla. Hra, a je ochotnej. Mami. Líbá ruce na potkání. Budeš něco vařit? Koupila jsem salám. No to snad nemyslíš vážně. Tak udělal. Polívku z pytlíku. Já ten rohlík nebudu s tím krkem. Dejte mu to na sezení, ať se nemusí porád válet v posteli. To jste hodná, paní Hortová, počkej, ať si nestrhneš. No,
Pěkně jste mu to dala do pucu. Vy někam odjel? Já nevím proč. No, že jsem ho už 2 dny neviděla. Asi chodí pozdě domů. Asi. Přidej si ten zvuk, jestli chceš něco nevadit. Ne, to je dobrý. Moc by to řekl. No, málem. No tak. Já jdu spát. Nahraj. Jo, dobrou noc. No, zase sakra. Počkej, Oldřiško, já si tě chytím. Nemám vzít tato nějaký pivo? Ne, je tam ještě nejméně půl basy. Až příště. Nehltej tak. Bude ti zle. Já měla na ten salát tak strašlivou chuť. Myslel jsem, že uvidím Poláka. Já ho neviděla nejméně 4 dny. Asi chodí pozdě domů. No tak já půjdu. Hele, je sobota, kdy přijdeš? Brzo. Já dneska zavřu dřív. Tak nazdárek. Ahoj. Počkej. Pusu. Smrdíš rybama. Dobrý den. Dobrý den. To je pan Jasiček. Jasiček. Ano. A to je můj syn Martin. Kafoň. Dobrý den. Máte moc výbornou maminku. Ale já nechtěl vyrušit. Ne, on už je stejně zrovna na odchod. Že? Šup. Máte pěkného syna. Hodnýho. Já vám děkuju za všechno tam nahoře. Záclony, křeslo. Je to tam teď bardzo pěkné. Je to pozdě. Nechtěl jsem přijít s prázdnou. A večer kytky nejsou. Ale to přece, to jste nemusel. Já nejsem zvyklá dostávat kytky. Tohle taky nedělejte. Já se pak stydím. To křeslo je od paní Hortové. Já vím. Posaďte se. Dáte si pivo? Ne. Taky jsem si říkala, že ani nikdy večer nepřijdete. Třeba by hosti nebyli rádi. Jsem tady cizí. V hospodě není nikdo cizí. Tak pivo? Nebo vodku? Víte, já moc nepiju. S chlapama na stavbě to nemůžu. A večer to nechci dohánět. Ale kávu, kdybych mohl. No vidíte.
Dončo, já už nemůžu. Když si dáš v hospodě nejdřív 5 piv a teprve potom přijdeš na večeři, tak se nedivím, že ti nechutná. Ale prosím tě, kde je holka? Nevím. Počkej. Někde. Je sobota. Ještě včera byla na umření. Ten tvůj Polák vypadá z historického filmu. Ej, můj Polák. Máš ty kytku, ne? Mně a paní Hortovi. Je slušnej. Který Polák? Ten z Pily? Ale ne. Ten opravdový Polák, co by ho nastěhovali nahoru. On už tam bydlí? Bydlí, spíš přespává. Moc ho nevidím. Ale kytku ti dones, že jo? To vám posílají štamgasti. Máte si prej přisednout. Dneska je tu hodně lidu. Někdy se to sejde. V létě je tu plno furt, bývala to výletní restaurace. Jděte nebo se urazej. Budete? Pojďte mezi nás, teda tak dobrý večer, tak sedněte si tady. Kamarád. Paní Toničko. Nestačila jsem to přes den převlíknout, tak hold musím. Ale mě nemusíte nic povídat, Tončo. Kdyby se tady v tomhle pokoji sešli všichni, co tu spali a nebyli oddaný, tak se sem nevejdou. Ale paní Hortová... Život je jenom jeden. A jestli se vám podaří prožít něco příjemného, tak je to zázračný dar. A děkujte za to pánu Bohu. Ale... Měla byste něco udělat s těma vlasama, protože s tím čokrem, co máte na hlavě, moc štěstí nenaděláte. A vůbec jděte dolů, tam jste potřeba, to udělám sama. Díky. Moje mládí znala, byla sně přisouzená, Porocný blízká. Máme končit, Toničko, co? Nemusíte, já pojedu poslední. Dobrý. To je naše Tonička. Tak mi přece jenom ujel. Když vám nebude vadit, já můžu přespat dole, na lavici. A nahoře máte pokoj. Ale ne. Já mám v kuchyni gauč, to není problém. Převlíkla jsem vám tam. Děkuju moc. To bude voňavý. Tak hezkou noc. Budu ještě trochu projít. Jsem celý den v tom čoudu zavřená. Více to oceněj. A kdybych šel kousek s vámi, nevadilo by? Ne, jestli se vám chce. Ale měl byste si vzít něco pře sebe, zima. Hej, já mám svetr. Jestli vám vadí, že s vámi jdu, tak já se můžu vrátit.
Třeba jste chtěla sama. Vydejte mi něco. O vás? Ne, to ne. Já byl vždycky hloupý. Pořád byly takové ty brigády a stavby. A my jsme pořád byli spolu s Olgou. Já si nikdy nic nedovolil jako mužskej. Ani mi to nenapadlo. Byl jsem čestnej. A jak jsme skončili školu, tak jsme si hledali místo spolu. No a potom ona odjela na dovolenou s nějakým docentem. Brzy si ho vzala. Ani mi nenapsala. Nedala mi vědět, neomluvila se. No ten, jak jste ho viděl, Martin, už jako malej byl hodnej. Až moc hodnej. Uh-huh. Měla jsem o něj vždycky starost, aby mu nikdo neublížil. Vlastně pořád mám starost, když už je velký. O Marcelu starost nemám teda. Ne tak velkou. Ona se umí otáčet. Asi je spíš po mně. Martin je možná po tátovi. Taky takovej důvěřivej. Já jsem taky důvěřivý. Pořád. Akorát mě nikdo nesmí zklamat. To já nemůžu přežít. Pak jsem zlej. Olgu pořád nemůžu zapomenout. To, co udělala ona. Mně. Dobrou noc. Dobrou. Moc se omlouvám, že jsem vám vyprávěl takové smutné věci. Neomlouvej se. Pančo, tady máte kafe. Po takový noci si přece nebudete vařit kafe sama. A to mě bylo 650. Já byla stejná v 16 jako v 60. Ženská,
si musí dát pozor, aby na něco hned nedoplatila. Můžete být i poctivá, ale nesmíte si to tak moc brát. Vemte si. Je to sladký, to je dobrý na nervy. Omládla jste. A nebuďte nervózní. Dneska má přijít Martin. Musím jí dolů rozestlat, aby to vypadalo, jako že jsem tam spala. Ale to já už jsem dávno udělala. Vy už jste to tam rozestlala. No tak, někdo se o vás musí postarat, ne? Co, Oldřiško? Přivezli limonády. Až ve středu. Kdo? Jo, Martin. No, nazdar. Ahoj. Zavři, táhne podál. Tak my jsme si mysleli, že jsi někde přepadená, znásilněná. A ty jsi zatím celá veselá. Nebo jsi veselá právě proto? Prosím tě. To víš, v mém věku. Vem si. Ježiš, já takovou chuť zase. Tež? Táta pojde v neděli do Krnova zabíjet. Ještě to je to slivovice. Co ty hůvňo, hoň a bejde. Jestli prejste slivovice. Ne. Já vím, že nemůžeš jít pěšky nebo stopovat. Zavolej k Harvánkům a mladá by přišla říct. Jo. Jo, já akorát tak v noci budu burcovat. Nakonec jsi už velká holka. A to mě ještě příští týden čeká inventura. Tak můžeš na den nebo na dva zavřít, ne? Prosím tě, to těm chlapům nemůžu udělat. Budu muset hol po večerech. Jo, práce je práce. Doma bys byla otrávěna. Ale nevrťte tu hlavou furt. Já vám to neskazím. Nebojte se. Jak to, že to umíte? Vždycky jsem uměla dělat všecko, co bylo potřeba. A tohle je sakra potřeba. No. Co řeknu doma? Že už jsem se na vás nemohla koukat. No. Já myslím, že to je dobrý. Dobrý. Děkujem, Tomusko, děkujem. Děkujem. Ještě mi řekni, že by to slyšel. Excelentní. Ještě jedno. Super excelentní. Ty se mnou smíš chodit. Proč? Na mě to každý musí poznat. Že tě chci.
Koníčko, dejte nám horskou. Jo, za moment. Hned vám ji donesu, musím pro ní dozadu. Jen dotočím pivo. No, zítra musím brzo vstávat, tak si ulehnout. Dobrou noc. Dobrou noc, paní Tvinčko. Dobrou. Tak. Děkujem. Co jsem to... Já to hořka. To nemáš. Tak brzy za mnou. Šla jsem přes dvůr. I tak. A ty nesmíš být tady. Proč? Protože se mi chce pořád za tebou utíkat. Tak dole nesmím, tady nesmím. Co smím? Všecko. A nemenoval se Košas, ale Košnas. Ale blbej byl jak Košas. No jo. No, mami. Co? Proč jsi to udělal? Pani Hortová. A proč jsi to udělala? Že prý už se na mě nemohla dívat. Mm-hmm. No. Dobrý. Hele. Taťka to viděl? Mhm. A co říkal? Že prý mám umytou hlavu. Mhm. Bardzo piękne. Víš, co je krásný? Nejvíc krásný. Jistota. Zvlášť, když ji člověk furt neměl. A pak přijde, uvidí a má. To já mám s tebou. Nikdy jsem nikoho neměla tak rád. Já odjedu. Kam? Do Polska. Kdy? Když si zařídíš, abys mohla jet se mnou na výlet. Musíme spolu vidět moře. To musíme. Budeme mít bagace.
Až se někdy stydím sama před sebou. Za co byste se měla stydět? Že jste šťastná? Jen buďte šťastná, když můžete. To vám nikdo neveme. Jenom to nesmíte moc rozkecávat, oni jsou lidi na to hákliví. Když si uvědomím, že budeme někde jenom spolu. Já jsem nikdy nikde nebyla. Ještě jsem neviděla moře. No jo, ale jak to zafírujete doma? Tak to ještě nevím. Nějak zatím jako všecko. Taky jsem nikdy nelhala. A teď lžu, jako když tiskne. Pořád lžu. No hlavně, že vám věřej. Ono je to ani moc nezajímá, taky mají svých starostí dost. Akorát Martin. Hm? Já mám pocit, že on to ví. Co ví? Vy jste mu něco řekla? Ježiši Kriste, to ne. No tak neví nic. Může na nejvejš tušit, ale vědět nemůže. Někdy si připadám jako strašná svině. Radši byste si připadala jako kráva. Na zdraví. Končíme, pánové. Byla jsi kvůli tomu pasu? Hned převčíra. Kdy bude? Mám se zeptat za týden. Ale jenom obzor a nic. A potom, když tak pomalu jdeš, tak najednou z ničeho nic uvidíš moře. Třeba tam někdo je. Pojď se podívat. Nikdy neví. Ne, to není tak jednoduchý. Tak řekni na podniku, ať ti tam dají ještě sílu, že to sama nezvládneš. Seš tam furt do noci, ani se pořádně nevyspíš. Víš dobře, že to nejde, já se nestěžuji. Já už to nechci zatím. Únava je zdravá. Říkám ti už nejméně 5 let, aby jsi na podniku řekla o lázně. Nikdy jsi někde nebyla, jezdí pořád i sami. No, nebo bys mohla jít k moři, mami. Třeba by ti to mohl zařídit ten Pola. No nakonec bychom tam mohli jít všichni. Hele, v Polsku není draho, říká Ivona. Prosím tě, ty už drž klapačku. Náhodou vypadáš skvěle. A všechno to zvládneš. Neboj. Brku, brku, brku. Nech toho. To bude na zeštěstí. Ty se mi vyhýbáš. Máš pas? Mám. Nemohla jsem teď chodit. Dneska přijdeš. Musíš. Dám si ještě jedno pivo.
mám strašně ráda, ale večer musím být doma. Martin něco slaví, nemůžu pořád. Jaký pořád, jaký pořád, je to přes týden. Je to přes týden, tak zavři a přijď. Proč rozsvěcíš? Protože tě chci vidět. Jsi najednou jiná. Neleze na tebe něco? Co? Tak spěj. Asi se mi něco zdál. Dončo? Jo? Dončo, já jdu do města. Na výbor, já nevím proč. No, tak na sebe dejte pozor. Jo. Pančo, víte, co jsem vám říkala? Že ženská si má dávat pozor, aby za své radosti moc neplatila. Já vím. Vypadáte hrozně. Už vás to hlání zmává, co? Teď lžu i jemu, paní Hortová. Já bych se ho taky bála. Jsem tě chytil. Do Sopotu. Vojtečku, nikdy jsem po tobě nic nechtěla. Ty to víš, že jsem po tobě nikdy nic nechtěla, že ne? Tak a teď po tobě chci, abys jel sám. Já totiž přece s tebou nikdy nikam nepojedu. Proč nepojedeš? Mám muže a děti. To musíš pochopit. Já tě mám strašně ráda. Do smrti tě budu mít ráda. Ale nikam s tebou nepojedu.
skrytečku. Otevři. Pusť mě tam, prosím tě. Prosím. No tak. Nechte toho. Tohle se nedělá. Dám si deci vodky, paní Doričko. Co vy, taky? Ne, pivo. A vy si dejte s námi. Oldřiška taky. Tak si taky přineste. Zdraví. Jdi nahoru, já hned přijdu. Thank you.
Musíte vstát. My vás do těch schodů neunesem. Tak pomalu, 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 pomalu. Pomalu. Ruček odešel už předtím. A on? Ať uteče. Už je pryč. Jel. No. Au. A ty se z toho vylížeš. Spadla jsi na schodek. To se v hospodě stalo. Co ti přesně řekli na podniku? Že se nic neděje. Není to poprvé, co byla hospoda zavřená. Máš se pořádně vystunat. Nechceš aspoň trochu toho guláše? Prosím tě, dej mi to. Dva? Jo. No, ty to dobrý. Ale jo, docela se to Martina nepovedlo. Martine. Ano. Zajdi za paní Hortovou. A řekni, aby sem přišla, jestli sem bude mít cestu. Měli dovez zboží. Jo, já tam zajdu. Zítra. Stačí ráno? Ráno. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Hele, to je ta písnička. Prosím tě, spůj to. Chceš blbá. Myslím, že všechno zařídili, jako z podniku. Ale kdyby náhodou, kdyby přijeli, tak abyste věděla, co a jak. Tak opravdu můžu odejít, mami? A nebudeš se tady bát, až paní Hortová odejde? Ne, jen ti. Už je mi líp. Tak dobře. No a vypij ten čaj, než vystane, jo? Mm-hmm. Tak naschledanou. Naschledanou. Já umřu, paní Hortová. A chci umřít. Tohle bylo nejlepší v mém životě. Chtěla jsem vám to jen říct. A taky vím, že to nikdy nikomu neřeknete. To je přece tvoje věc, co uděláš. Karle. No? Pojď se.
Opravdu se nezlobíte, že leží. Neboj. My to všechno s Martinem zvládneme. To jsem ráda. Mně připadne, že je tě čím dál tím hůř. Opravdu nechceš, abych přece jen zavolal doktora? Řekla jsem, že doktora nechci. Už je mi líp. Tak spí. V televizi stejně nic není. Mám tě nechat osvícenit? Ne. Mně stačí malý světlo. Ty voníš. Dobrou noc. Ty jsi nespadla ze schodu, že? Mami. Maminko. Mami!